Hezký večer, doufám, že tak jako já prožíváte absolutně pohodový víkend, ale co by to bylo za sobotní večer, kdyby v něm chyběla šance vyhrát nějaké peníze? Já vám tu šanci dám, právě začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Ani dnešní den 15. února nemůže být výjimkou, že by ve studiu chyběl státní dozor a notář. I oni netrpělivě sledují, jaká čísla právě teď vylosujeme. Čekáme na první královské číslo. A tady je 22. 50. 13. 58. 32. 74, 79, 24, 56, 62. Začínáme další řádek, napíšeme si 20, dále pak 45, 37, 36, 64, 49, 57, 60, 21 a poslední číslo 10. Právě teď přišla ta správná chvíle pro hru Šance milion. A v ní losujeme šestičíslí. Počkáme si, až se míčky pořádně zamíchají. A tady je. 354, 518. Co bych vám popřál na závěr? Snad jen krásný zbytek sobotní noci. A já se na vás budu těšit opět zítra. Do té doby na viděnou.